od dubna loňského roku je zahrada Orlovny přístupná veřejnosti. Je poměrně hodně využívaná a bylo úplně takové jako běžný, že si vlastně lidi neměli na co sednout. Takže se nabízelo vytvořit tady nové ohniště, posezení k ohni, dubové lavičky a takovou masivní dubovou konstrukci na houpací sítě a lana. Zajímavostí je mlhoviště pro horké léto. Tenhle nápad nám pomohlo zrealizovat nadace VIA a městská část, kteří nám finančně podpořili odborné vedení tohoto projektu a materiál. My jsme přemýšleli a hledali jsme někoho, kdo to už dlouhodobě dělá a má zkušenosti s takovou realizací. A našli jsme pana Lukáše Gavlovského, dřevosochaře. Jsou tady vlastně dubové trámy, které opracováváme, které jsou určitým způsobem jako hmotné, aby udrželi jednak tu tahovou sílu a zároveň aby měli v tom prostoru nějakou jako výtvarnou účinnost. No a když jsem viděl vlastně poprvé tuhle zahradu, uvědomil jsem si, že to je takový rám jako pro čistý obraz, takže stačí jenom nějakým způsobem jako dotvořit, aby lidi, když sem přijdou, našli tady třeba něco neočekávaného, třeba nějaké zákoutí, kde budou jednak lana napevno, ale potom tam budou různý oka a lidi si budou moct půjčit sítě, houpací sítě, dají si je sami vlastně na ty konzoly. A budou si moct tady prostě pohovět, přečíst knížku a zase to potom vrátit. Celá ta akce se děje dobrovolnicky, vyzvali jsme líšeňskou veřejnost. No, vždycky to je obdivuhodné, když člověk zjistí, že jsou lidi, kteří jsou schopni jako pro tu radost z toho dobrovolnictví přijít, něco udělat. Všichni budou mít tu zpětnou vazbu, protože ne každý dneska má šanci dělat práci, aby viděl rovnou ten výsledek. To je na ty výtvarné činnosti úžasný, že ráno tady leží nějaká hromada, když tady budou viset třeba ty houpací sítě. Celou tuto akci Mobiliář do zahrady pořádají organizace Veřejná řemeslná dílna Hobilab, Jednota Orel, Česká tábornická unie Kamzíci, Rodinné centrum Pastelka a Divadlo Líšeň. Když nám počasí dovolí a přijde dost lidí, tak bychom to rádi prostě za víkend měli hotový. V dalších týdnech a měsících se tady budou potom konat další aktivity, festival Líšeň sobě a divadelní představení Divadla Líšeň.